Dneska bacha, nebude to úplně legální. Čekají nás totiž vykrádačky, přestřelky, honičky a snad i hodně peněz. A tenhle zavěný hrál se podle mě bude líbit všem, který bavilo Mad City. Zdravím všechny, co sledovali Mad City. Strašně dobrá hra. My tamhle vzadu máme obrovské město na tomhle obrovském ostrově. No ale před první vykrádačkou samozřejmě potřebujeme postavit něco v naší základně, protože potřebujeme někde ukládat prachy a věci, co ukrademe, to je jasný. Zároveň budeme určitě potřebovat garáž na naše únikové vozidlo, protože z každé vykrádačky potřebujete mít kde zaparkovat, to je jasný. Takže to tady v rychlosti něco málo postavíme. Hlavně dveře, ať se můžeme schovat před policajtama. A zatím moje garáž úplně safe nevypadá. Takže doděláme nějaký trošku zdi. Takže ještě tady nějaký laserový dveře, no. Jako tady se mě ty dveře nelíbí, jako hej, můžu to nějak zastavit, nebo potřebuji postavit další místnost, že? Budeme doufat, že si policajti nevšimnou tím, že mi chybí strop a tady dveře. Není ale na co čekat. Jdeme do naší garáže, kde aut na výběr máme přes Gčko, Raptora, nějaký Porschátko, ale GTRko. Aerosmička je tady toho strašně moc. Já ale začnu autem z Baby Drivera, pokud jste ten film neviděli, tak doporučuju. Že tady koukám tunit i motor, ale s našima 56 dolarama asi těžko. Takže berem tuhle káru, která by neměla být špatná, hej. Takovýhle auto by mě vůbec nevadilo i v reálu. No hele, tady v našem základním kontejneru zkontrolujeme, jestli jsme ready na vykrádačku. Vypadá to, že jo, jsme ready. Já to cítím v kostech. Takže jedem vzhůru velko město. Troška offroadu ještě nikdy nikoho nezabila, takže jedem. Hele, tady mý sousedi už mají trošku větší základny, takže bude muset máknout. To město vypadá, že tam rozhodně bude spousta peněz čekat jenom a jenom na to, než já si je vezmu. Alespoň doufám. No, najdem něco, co by mohlo jít vykrást. Ale pojďme se tady znotovat terén. Tady pěkně uniková cesta. A tady někde by mohlo... Ty fakt, ale jak úplně Mad City. Já mám brutální flashbacky. Ale hele, Maxi Market, ten vypadá, že je otevřený. Dobré, vezmeme prostě tu bouchačku, kdyby někdo měl problém. Hej, na zem! Na zem, tohle přepadení! Všichni na zem! Kam co tady klečíš, hej? Okaži... Hej, vypadněte. Vypadněte! Ruce vzhůru! Tak, dělej, otevři to. Dělej, než přijedou policajti, kámo, tady nemáme času na zbyt, tak. A berem prachy. I kdyby se mi všichni prostě jenom obešli, jo, jako. Ani hnout, ty, co já říká. Hej, nic, já naperu to do tebe. Okay. Počkej, můžeme ukrást 7 litrů, no, tak pojď, dělej, všechno to ber, potřebujeme 7 litrů. Tak, co ty tady můžeš mě říct, co děláš? Oh, ne, už nemáme moc velký baťoch. Oh, ne, už jsou tu policajti. Oh, máme trošku problém, hoši. Máme, no tak pojď, ty, pojď. Chcipni! Yes. Zabili jsme policajt a tohle už nebude 3 roky na tvrdo za vykrádačku. Tak dělej, sedni do auta. Nebude trošku po mně někdo kosí. Já zdrám. Neprodásleduj mě, dělej, zdrhej. Tam jsem viděl hodně policajtů. A my se musíme ještě vrátit na čas, aha. Bo máme 7000 dolarů, s tím, že máme na účtě jako 56. Tak to jsou pro nás velice důležitý peníze. Hele, vezmem to tady pěkně terénem, ať se jim ztratíme, ať nás neprodásledujou. Jsem rád, že mám tu nejvzdálenější základnu, co tady na té mapě snad je. Hele, to zvládnem. Pojď, dělej. Yes, tak jsme doma. To je vončo, máme. A počkej, ono mě to připíšou na účet. Tak konečně je to tycoon, kde nemusím měsíc čekat, abych si to postavil. Prostě si tady vybere prachy a z 56 dolarů a máme 9000 a podívejte, jak rychle si tady postavíme všechno možný. Takže konečně pořádnej tycoon, tak se mě to líbí. Takže OK, tady už si můžem asi hádám nakoupit i další zbraně, které teda jako jsou trošku drahý. To vám nebudu kecat, ale počkej, všechno si to tu nakoupíme. Potřebujeme pěkně zabezpečit svoji základnu a tady víc zbraní. Sniperka, dobrý, ok. AKčko, zlatý AKčko. To bych chtěl, ale to je za robuxy, bohužel. Jo, ale druhý patro budeme mít. Ok, tady zatím to zkusíme aspoň vybavit nějak takhle. Můžeme koupit SWAT. Ok, to nemůžeme koupit, dobře. To by bylo moc na flex. Počkej, potřebujeme hacking station. Co, k čemu je hacking station? Můžu něco nahackovat? Ok, tohle vypadá dost přesvědčivě. Tak počkej, zase ať to neutratíme všechno. Můžu koupit nějakou zbraň? Nemůžu, že? Tohle je... To je všechno strašně. 16 000 zajím 16. Dobře, budeme muset makat. Tohle já beru zpátky, bo rozhodně nebudem si koupit peníze, musíme si to vydělat. No a počkej, co, do čeho investovat teda? Já přemýšlím, co tak lepší motor za 3,5, to by mohlo jít, nebo nějaký lepší život. Jo, to všechno strašně drahý, tak počkej. Lepší motor, ať můžeme zdrhnout, co? Yes, trošku lepší, to by mohlo fungovat dobře. No a není na co čekat. Já nebudu čekat, když mi to tady vydělá peníze. Já jdu zpátky do akce. Jdem vydělat
nějaký prachy. Ale otevřelo právně zlatnictví. To vypadá jako, že bychom tam něco vykrást mohli. Trošku se bojím, jak moc tady můžeme naštvat policajty, aby po nás šli, ale to se dozvíme. A v zlatnictví vypadá, že už někdo je. Tak počkej, tady to zaparkujeme, ať máme auto ready. Tak a jdem na to. A jdem na to, ruce vzhůru, nikdo ani help. Dobře, kámo, ty se zhnul, to jsem viděl. Tak, počkej. Tak a berem Rolexky. Rolexky berem, ty budou mít velkou hodnotu. A ten můžeme až 11 litrů ukrást. No tak dělej. Tak dělej. Počkej, půjdeme tam někam dozadu. Ať vidíme, kdyby náhodou sem někdo vlez. Tak, potřebujeme šperky. Yes, ber to 11 litrů. To je to srandu. Tady hala další hodinky, nějaký G-shocky. Pojď, ber to všechno. Zlatý Rolexky, pojď. Jsem spokojený, zdrám, než někdo. Počkej, to bylo policajti, kámo. Klidni se. Tady jsou civilisti, nemůžeme tady střílet. Zemně. Tak, dělej. A já zdrám, než přijdu. Ne, tam jsou ostatní. Ty už po mě kosí. Hej, nestřel mě do auta. Počkej, můžu zkusit přejet? Já bych to neměl dělat. Já vidím, že zhebnu, ale počkej. No dobře, tak to já. Co to je za robokopa? Jako pohytoval mě auto brutálně, už mi to ani nejede. To bylo špatný rozhodnutí. O to nejede. Jedu 30 km hodině, já nemám vlasy. Tebe to, aby se tam vůbec stihli dojet domů. Samo nevykašlal. Proč mi to jede 30? Ani nevědu ten kopec, no tak to si děláš srando. To bych tam možná došel rychlejš pěšky. Všude moji zachladu, dělej, jeď. Z kopce to pojede. Yes, rozjď to. Dělej. Tyba, tuhle tu hergu tady nechám. Jsem rád, že to dojelo, když to celou kvazi bouchne. Podívejte, narvaný bagl prachama. Yes. 11 litrů je našich, nádhera. Rozhodně bych zainvestoval do nějaký bouchačky, protože tohle se mě ani... Dobře, my tolik peněz zase jako nemáme na rozhazování. Ale možná aspoň uzinu, co? Hele, nějaký prachy jsme ještě vydělali tady, tak super. No a rozhodně, já bych chtěl vylepšit naše auto, protože potřebuju jako level 3 brnění, nic nám nezbyde. Ale budeme ready na další vykrádačku v rychlejší. Hlavně já už nepojedu přes celou mapu 30 km hodině. Tak hele, tady můžeme trošku postavit další kus naší základny. No, tady už máme pěkně mapu města a odměny, kde jsem já. 2800 je na mě vypsaná odměna. Já jsem třetí nejhledanější na serveru, no já nechápu proč. Já jsem naprosto všechno dělal podle zákona. Dělej, všechno to ber. Zemně. Cipni! OK, tady moc budeme mít i helikoptéry, tak ty se budou hodit na vykrádačky. Dodělávám tady teď mega garáž, která dobře, tak tam vypadá o dost víc epicky, než tamhle ta moje pidi. OK, můžeme teda koupit ten helipad, na který hádám, že jako nemáme absolutně co zatím postavit. 1000 robuxů za helikoptéru, anebo třeba Rebirth. Dobře, tak to zatím nemám ani jedno, bohužel. Nebudeme mít žádnou helikoptéru. Tady vypadá, že pak ještě něco postavíme, ale jako zatím nemůžem. Tak se vrhneme před barák, tady počkej, máme tady hlídače, dobře. Plot, to potřebujeme rozhodně plot. Tady máme věž, ok. Tohle vypadá epicky. Tak, pěkně, ať mě to tu hlídají. Tak, ať mě nikdo nepřepadne. Nechci nic říkat, ale myslím si, že mi tady všude kolem chybí plot. Jako jen tak rád bych to řekl. Možná jste si toho všimli. Tady trošku podlahy. Tady toho teda budeme stavit extrémně moc, ale tam už vypadá, že někdo k nám jede. Že to se mně úplně nelíbí. Takže radši nakoupíme zbytek plotu. Naše základna už stává jasný tvar. Ale tady dáme taky věž, pěkně, ať je to tu hlídají. Hádám, že na té věži teda nikdo není, takže nevím, k čemu jí mám, ale doufám, že bude mít nějaký zaměstnance. A potřebujeme penízky, takže bereme naší káru. Trošku jsem jí potunil, takže teď by neměla být vůbec špatná. A počkej, otevře mě tady někdo. O, dobře, děkuji. A jedem teda nějakou pořádnou vykrádačku tentokrát už. Ale co banka tady? Ona má zavřeno, že? Herkot, a jako toto je přece dobře, ne? Jak má zavřeno a nemůžu jí vykrást? Není to náhodou o tom, že zloději vykrádá věci, když jsou zásadně zavřený. Vím si o policajti nebo něco, ne? Já se tady jenom koukám. Dobrej, půjdeš po mně, že ne? Počkej, kamo, hej, okamžitě ze mě! Tyba je za ozabil, a on měl na své odměnu. Počkej, můžu ukrást auto? Asi nemůžu, ale zase mě, vole, poškodil auto. Nepojede to zase ve 30 kiláku, že ne? Dobrý, jede to. Musíme se na ty lidi víc připravit, takhle to nejde. Můžu si tady koupit třeba Rebirth na všechno. Víte co? Je čas tady, nemůžem tady dělat ostrů na tom serveru, jo? Počkej, ukáž, zlatý kalach, pojď. Tak, teď jsem ready. OK, no tak teď jsem ready na kohokoliv, kdo by měl nějaký problém. Co tady děláš, mým baráku? Okamžitě, tak pojď. Tak pojď, co tady si představuješ? Co udělám s tím mým autem? Fuck. Jak se ještě zavřelo. Problém je, že teda teď nevyjedu, ale yes, tady můžeme a hantit hráče, takže já bych jel nenápadně do města. Budeme nenápadný v tomhle autě, yes, necháme si tohle auto. My si budou myslet, že jsem plebík a já je všechny pokosím, to je můj zásadní plán. Hej kamaráde, kam jedete? Co tady vyvádíte? Je mi líto, kamaráde. Škoda, že mě nebyla odměna, prachy by se hodily. Je tamhle týpek po nás, tak pojď.
Tak, a na to byla odměna, yes. Tohle je moje banka. Já si počkám, až otevře a já ji vykradu. Můžete prosím otevřít, abych si založil účet ve vašem trezoru. Kamo, já jsem ti řekl, že tohle je moje banka. Tak, dobrý. Zbavíme se ještě jeho auta, který se stejně respawne, ale to se nedá nic dělat. Oh, týpek věterku přijel, ten bude drsnej. Musím se tvářit jakože nic. Vypadni, vypadni! Dobře, vypadnul. To slova. A banka už otevřená, tak jdem dovnitř. Tak jdem dovnitř, hej, okamžitě. Počkej, co tady mám dělat? Yes, jdem do trezoru. Jdem do trezoru, pořádná vykrádačka, konečně. Tak, tady to všechno. Počkej, tady počkej, to je mé banka, hoši. Je mě líto. Ty vole, dobře, počkej, tohle si děláš srandu ze mě, kámo. Jsem v místě být s videou, nebo jak? Tak, počkej, mám to vykrást, tak to mám vykrást. Tady výbušniny. Ty to je reálně jak Med City. Yes, jdem dovnitř. Jdem dovnitř, OK, 18 000 tady můžem ukrást, tak pojď. Tak pojď, pořádně, ber všechny prachy, ber to, proč to nemůžu vzít celý. Dělej. Hele, týpek jsem přišel. Kam až si po mně nevystřelíš, já ti to tady nechám. Ale jestli po mně vystřelíš, tak tě rozstřílím na padrť. Jo, zabili ty. Kámo, hele, dobře, máš zelený vlasy, nechám tě tady, si to vykrať. Já zdrám, já jsem spokojený. Tyba, to je policajt, ale s tím nejsem spokojený. Jsem velice opatrně, rád bych si ty peníze odnesl. Tak, počkej, tam je ten týpek, který jsem 20krát zabil, tak pojď. Good, tady je policajt, zebni. Good, a zdrám. A zdrám, banka vykradená, já jsem spokojený. Nikoho dalšího už zabíjet nepotřebuju. Jako auto nějaký kulky schytalo, ale já jsem v pohodě. Tak tohle byla moje největší vykrádačka. 18 000 dolarů. Vypadá, že jestli nás tady nikdo nečeká, tak to bude úplně v pohodě. Yes, otevřete mě to. Yes. Máme 18 000 dolarů jsme vydělali. A ještě tady vevnitř dalších 40 000. Krása. Rozhodně bychom tuhle tu minihru mohli zkusit jako policajti a chytat lidi, na kterých jsou nejvyšší odměny. To jsem momentálně já. Takže jsem na sebe hrdý. Čau.